1. září se otevřely brány základních škol a jednou z nich byla základní škola doktora Miroslava Tyrše v Hlučíně. Do 1. ročníku zde nastoupily děti do Montessori i klasické výuky základního vzdělávání. Vítáme letošní rok 15 prvňáčků do Montessori vzdělávání, 21 prvňáčků do klasického vzdělávání. Celkem na škole máme v těchto dnech 292 dětí, z toho tedy 89 do Montessori a 203 dětí do klasického vzdělávání. Zástupci školy i zřizovatele se společně s novými školáky a jejich rodiči setkali v prostorné tělocvičně. Všichni se potěšili pásmem v podání dětí, se kterými pomyslně procestovali celý svět. Divoké zvířata na každém hlavě. My do mrtvy s tím těžkou hlavu neděláme. Ředitelka školy poděkovala rodičům za důvěru Tyršovce a dětem přála krásné chvíle plné nových informací, ale i zábavy a radosti v jejich nové životní cestě. Rosteme v obou směrech a těšíme se na nové zážitky, které nám tento rok přinese. Starosta města popřál dětem mnoho studijních úspěchů. Jednotlivé děti pak byly jmenovány a přivítány. Na památku na tento den přijali dárek v podobě pohádkové knihy. Další milou vzpomínkou budou pro všechny zúčastněné i pořízené fotografie rodičů. Všem dětem z celého Hlučína bych ze všech škol našich vlastně bych chtěl popřát ten úspěšný start do toho nového školního roku, obzvláště prvňáčkům, pro které je to obrovská novinka, mít nějaký režim školní, kdy vlastně jim vznikají už i nějaké povinnosti větší než doposavat, ale já věřím, že s pomocí rodičů, s pomocí paní učitelek a panu učitelů a školníků a všech, kteří se starají o chod každé jednotlivé školy, to dokážou a budou si tu školu užívat stejně jako jejich starší spolužáci. Z hlediska opatření to nebudou akce směrem ven ze školy, společně s rodiči, protože se chceme vyhnout nějakým možným situacím, kdy dojde k nákaze, takže spíš to bude dovnitř školy, budeme pořádat akce pro jednotlivé třídy, tak snad si ten společný půlrok po tom půlroce, kdy jsme se neviděli, řádně užijeme. Z Hlučína Radana Doležilová. Tady postavíme.